Co je zábavnější, mluvit před studenty nebo před poslanci? Studenti jsou určitě pozornější posluchači. Já na tím neuvažuji jako nad zábavou. Je to věc, kterou dělám, kterou dělám odpovědně a dělám ji rád. Když jste měl naposledy kocovinu? Já bych pravidelně, ale o kocovině nevím. Jak jste požádal manželku o ruku? jsem se svou ženou seznámil při demonstracích v listopadu 1989, tam někdy se mi požádal o ruku, ale protože ona je z takové tradiční rodiny, tak jsem šel ještě oficiálně požádat i její rodiče. Bylo to pěkné, musím říct. Je něco, co obdivujete na Tomiu Okamurovi? Tak to jste mě zaskočil, nic si teď nevybavím, snad jenom, abych řekl něco pozitivního, je to houževnatý člověk. Chtěl byste mít sex s robotem? Ne, to určitě ne. Když jste naposled si pořádně zanadával a proč? Já se hodně snažím se nerozčilovat, ale řekl bych, že jak tak jezdím mezi Prahou a Brnem, tak na D1 se rozčiluju poměrně často. Pozval byste paní prezidentku Čaputovou na rande, kdybyste nebyl zadaný? Paní prezidentka je určitě příjemná, sympatická dáma, těším se, až se s ní setkám na politické úrovni, ale tak to bych se neodvážil uvažovat o hlavě sousedního státu. A čím umíte ženu okouzlit? To je potřeba se ptát žen, ale jak říká jeden můj kamarád, nevadí, že jsme krásní, hlavně, že jsme chytří. Výdáte někdy v noci ledničku? Ne, to nikdy nedělám, jídlo mám rád, rád se dobře najím, ale snažím se v těchto věcech ovládat. Je horší nevěra nebo politická zrada? Oboje špatně, nemusíme to nějak hierarchizovat, oboje je nesprávné. Co nejdrahšího jste si koupil pro radost? Mě dělá radost si občas koupit nějaké pěkné umělecké dílo. Jaké je vaše moto? To se možná budete divit, já žádné moto nemám. Ale řeknu vám jednu větu, kterou mám rád. Kdo se ožení s duchem doby, bývá brzy vdovcem máte neřest, za kterou by vás lékaři pokárali? U lékaři by mě asi pokárali za to, že nemám dost pohybu a necvičím dostatečně. Já jednou týdně hraju tenis, ale to není dost. Umíte vařit? Nevařit neumím. Moje žena, se kterou jsem skoro 30 let, vaří výborně, takže jsem neměl nikdy potřebu se to učit. Na co byste se zeptal vy mě? No nemáte, pane redaktore, nějakou uchylku, když se mě ptáte na sex s robotem? Nemám, to byla jenom zábavní otázka. Tak to jsem rád.